Čau, já jsem Dom do Dom a vítám tě v podcastu Semtex Republic. Naším dalším hostem je Petra a Dominika z Nadačního fondu pro život. Vítám vás tady, ahoj. Ahoj. Dokázali byste mě nějak vysvětlit, teďka jsme se o tom tady bavili vlastně, co znamená vůbec nadační fond, co je nadační fond pro lidi, jako kteří tomu opravdu nerozumí, pro který je ta nadace vlastně jako poprvé, když to ještě nikdy neslyšeli. Tak nadační fond, celkově tyhle ty organizace jsou tu proto, aby pomohly lidem nebo aby pomohly věcem, který to potřebují. Zrovna my jsme tady proto, aby jsme pomáhali dětem z dětských domovů, aby jsme pomáhali maminkám z azylových domů s dětma a aby jsme vůbec vysvětlili společnosti a lidem, kteří nemají zrovna úplně jakoby představu, že tady nějaký takovýhle problém je. Každý si představí, že nadační fond nebo nadace nebo organizace pomáhají, fungují na bázi, někdo jim něco dá, oni to použijou, dají to zase té straně, která potřebuje. Ale už nikdo nevidí ten vnitřek toho, že vlastně jenom tohle dávat, brát a dostávat není úplně to důležitý. Nejdůležitější je splnit, pro co tady jsme. U nás jsme pro děti z dětských domovů, ne aby jsme jim dávali peníze, aby jsme jim dávali byty a majetky, ale jsme, aby jsme jim dávali zážitky. Zrovna děti z dětských domovů mají jeden velký problém a to je, že jim chybí rodina. Vedení dětského domova nebo celkově tam, kde žijí v tom dětském domově, tak mají veškeré zázemí, co se týká oblečení, mají mobily, který třeba jako normální dítě nemá. Mají tohleto všechno, mají spánek, mají zajištěnou postel, mají jídlo. Ale tu důležitost té rodiny, tak ta tam chybí. Když se dítěte z dětského domova zeptáte, co si přeje, tak vám z 90% odpoví, že si přeje mámu anebo tátu. A to jim nemůžeme splnit. Takže my se pokoušíme jim aspoň naplnit ten život nějakýma zážitkama, něčím, co vlastně je trošku obohatí a nebudou myslet na to, že vlastně čekají na tu rodinu, která z jakýhokoliv důvodu tam není. Maminky z azylových domů s dětma jsou tady zase jako trošičku, není o nich mluveno, protože se neví o tom, že v azylovém domě může být ta maminka rok. S velkou výjimkou tam může být nějakou dobu po tom roce, ale bohužel potom musí opustit s tím dítětem to zázemí a to všechno, co tam má připravený, tak musí opustit buď do svého bytu, kde je extrémně náročný takovejhle byt sehnat, jak finančně, tak celkově to zázemí, protože když na někoho koukáte a zeptáte se ho, odkud je, a ono řekne z azyláku, tak to prostě není úplně ideální. A to dítě si vytvoří ve škole, ve školce, venku na hřišti kamarády a najednou se musí odstěhovat do jiného azylového domu. A ten může být několik stovek kilometrů daleko, protože zrovna v blízkosti bydliště není místo. A znova jsme tu proto, aby jsme jako pomohli těm dětem tohleto překlenout, aby se nebáli, aby jenom ty maminky nemusely řešit, že nemají jídlo, nebo aby nemusely řešit, že nemají třeba základní drogerii. Neví se o tom, všichni mají pocit, že dostávají všechno, ale když prostě na to ty peníze nejsou, tak to nedostávají, protože v azylovém domě se platí nájem, což je opětovně věc, kterou nikdo neví. Každý si myslí, dostaneš pokoj, vyspíš se tam, máš tam to dítě. Kdo platí ten nájem? Ty maminky. Přispívají vlastně na to, aby ten azylový dům mohl fungovat, takže ta máma... To znamená, že když rodina jakoby odloží to dítě teda do azylového domu, takzvaně jako do děcáku, jak se to říká? Azylový dům je něco jiného. Dětský domov je, že rodina ho odloží, nebo je rodině odebráno to dítě. To je dětský domov, kde vlastně je dítě do 18 let s nějakou výjimkou do doby studování a pak vlastně musí teda za pomoci ředitelů a sociálních pracovnic opustit ten prostor. A ty rodiče si ho, když je to hodně v pořádku, tak si ho občas berou. Ale to dítě tam toho rodiče nemá. Když to azylový dům je o tom, že vlastně je tam jeden z rodičů. Vždycky je tam prostě někdo, kdo vlastně jako k tomu dítěti připadá, komu patří. To znamená, že tam je to buď, že je tam otec s dítětem, nebo je tam maminka s dítětem, anebo v nějakých případech je to celá rodina s dítětem, ale je to rodina, která se například dostala do dluhové pasti nebo do dluhové vlastně jakoby neschopnosti, nemají peníze na to, aby mohli žít v normálním bytě, nemají peníze na to, aby vůbec jako si mohli koupit jídlo, takže vlastně jsou vyhozený na ulici. Ale je to zapříčiněný tím, že vlastně asi chlap po té rodiny, jak to tak vždycky bývávalo, tak měl práci a živil tu rodinu a vlastně ta žena dostávala příspěvky od státu, což funguje, ne? Jakoby když je rodina, udělají si miminko, tak
vlastně z 90%, nebo měli by dostávat příspěvky, ne? Není to tak, jako rodičák? No, to je přesně jako to podvědomí těch mladých lidí, kteří mají pocit, že když si pořídí miminko, tak vlastně státe starej se. Ale ono to není tak jednoduchý. Ta rodina musí splňovat spoustu kritérií a musí si vyběhat papírově spoustu věcí, aby vlastně jako ty příspěvky dostali. A teď si představ, že máš rodinu, řekněme i úplnou, kde táta pracuje a maminka porodí dítě, nemůže jít do práce a ten jeho příjem je na takové té hranici, kdy stát řekne, nemáš nárok na žádný příspěvek, ale přitom bydlení je v dnešní době drahé, elektrika je drahá, jídlo je drahé. Jak nemáš nárok na příspěvek, no, že vydělává málo? Vydělává svým způsobem tak akorát, podle státního určité tabulky, že vlastně na to nemá nárok. A pak se člověk dostane do toho problému, že samozřejmě finanční gramotnost je u nás jako poměrně dost jako málo rozsáhlá, takže si lidi půjčují peníze, koupí si telefon, tomu tátovi nedojde, že by měl mít nějakou rezervu a najednou přijde o práci. A místo, aby řešil problém, že bude komunikovat s úřadama, bude komunikovat s tím majitelem toho bytu, a bude vlastně to řešit, tak on se uzavře do sebe, ideálně začne pít, nebo se prostě stane, že opravdu je natolik zničený, že nemůže a odejde od té rodiny. Nebo v té rodině zůstane, ale vypadne třeba na půl roku, ať nemocí, nebo čímkoliv. On vypadne tím příjmem, neřeší to, nemá na to sílu, nebo třeba ani o tom neví, že to může řešit a dostává se skoro na ulici. A pak má dvě možnosti, ta rodina, ať je to přímá, ať je úplná nebo ne. Buď na té ulici zůstane a dítě je odebráno do klukánku, do dětského domova a ty rodiče to nějak řeší, no a nebo teda jim to aspoň maličko dojde a jdou do toho azylového domu. Uhum. A to je vlastně jediná možnost, která tady u nás existuje, když se člověk dostane do tohohle problému existenčního. Takže vy jste vlastně nadační fond, který pomáhá tomu azylovému domu. Jo. Ne tomu dětskému domovu. Takhle. I tomu dětskému domovu. Jo, my jsme tu vlastně pro tři skupiny lidí. Řekněme skoro dneska už pro čtyři. Jsme tu pro děti z dětského domova, tak aby zažívali něco jiného než jenom ten dětský domov, aby měli prostě ten zážitek. Tak dej nějaký příklad, co vlastně těm dětem z toho dětského domova dáváte za zažitky. Teďka jsme spolu naposledy byli na akci vlastně, kdy jsme byli na motokárách v Praze, že jo? Byly to děti z Ostravy, z dětského domova, přijeli snad poprvé i do Prahy, bylo to pro ně jako hezký už jenom to, že byli vlastně v Praze a vzali jsme je na motokáry. Že jo? Přesně tak. Takže to je třeba jeden z těch zážitků. To je jeden z těch zážitků, kdy vlastně my minulý rok jsme poprvé udělali dětský den v Bělý pod Bezdězem, kdy vlastně zase, jelikož to máme společný s autama, máme to tak nějak jako dohromady, že ty lidi od těch aut mají poměrně dost velký srdce, tak jsme se rozhodli, že uděláme dětský den, který je spojený s drift, který je spojený s autama, který je spojený i s nějakou osvětou, aby ty děti věděly, že samozřejmě řídit a mít auto neznamená, jako, že je člověk jako nesmrtelný, takže jsme jim tam udělali i nějaký ukázky první pomoci a tyhle ty veškerý integrované složky. A ten celý den byl vlastně o tom, že ty děti se vozily v tom autě, do toho tam měly další zážitky a to byl zážitek, ze kterého ty děti žily dalšího čtvrt roku. Další třeba naše akce byla, že... Vlastně, když se k tomu vrátím, tak vlastně Bělá pod Bezdědem, nebo pod Bezdězem, teďka, pod Bezdězem, tak je to vlastně takový Adventureland, kde, abych to řekl jakoby lidem, aby věděli, co to vůbec je ta Byla, kde vlastně byla celá dráha, kde se dá jezdit fakt tím autem, měli jste tam vlastně stan s virtuálním nějakým jakoby racingem, že jo? Jak jsi říkala, tu první pomoc, pak tam byly stánky s občerstvením a tak, takže vlastně i auta na vystavení, co tam byly vlastně i nějaký takový leštěnky, jak se tomu říká. Přesně tak. Takže pro ty děti tam byl vlastně program od rána do večera. Ano, bylo znamená, to kompletně. Že přijeli s rodičema. Platí se tam na takových akcích nějaký vstupný, nebo jak to funguje? Děláme symbolické vstupné vlastně pro děti z dětského domova a pro děti z azylových domů je to vstupné zadarmo. Je to dělané hlavně pro ně. Ale protože víme, že i ostatní děti mají právo na zážitek, tak jsme to vlastně udělali pro veřejnost, kdy jsme vlastně dali možnost komukoliv, kdo se chtěl podívat a i se třeba seznámit s takovýmhle dětma, protože spoustu z nás se s těma lidma potkává poprvé. Poprvé se potkají tváří v tvář s dítětem z děcáku,
a říká si, že vlastně to dítě je úplně obyčejný a není tak, jako že mají tu představu, že je to špatný dítě, nebo že je rozkřičený, všechny děti jsou ukřičený a ty děti jsou všechny stejný. Takže my jsme vlastně tu veřejnost tam pozvali, aby začali chápat a integrovat se do toho, že vlastně ty děti z děcáků nejsou hrozný, ty maminy z azyláků nejsou nic špatného a vlastně zase, aby to nějakým způsobem dávalo smysl. Takže začali jsme ráno, měli jsme tam přesně ty integrované složky, měli jsme tam vlastně záchranku, která ukazovala první pomoc na medvědovi, krásně spojený zase s dětma. Měli jsme tam virtuální realitu od Brute Racing, kdy vlastně jako nám pomohli zařídit a i vysvětlit zase, co znamená e-sport v dnešní době. Měli jsme tam drifty, kdy vlastně děti se mohly povozit a zase povozit se jak široká veřejnost, jak děti, tak dospělí, tak vlastně naše děti z děcáku a děti vlastně z azyláku. Takže jsme spojili prostě tyhle ty úžasné myšlenky, měli jsme tam ze zásahovky lidičky, měli jsme tam hasiče. Ze zásahovky? Jo. Co tam dělali lidi ze zásahovky? Abych to řekla správně, abych neudělala fopa, tak byl ostřelovač, který vlastně se skoval. To jsem slyšel tuhle historku, ne? Taky řekni přesně, jak byla. On se skoval do lesa, my jsme vlastně udělali skupinky a ty děti ho měli najít. On vlastně jim ukázal, jak funguje jeho práce, když tak vlastně sniper se musí... Prostě. Ano, sniper ano. Odstřelovač. Tak, takže se měl najít a samozřejmě ve chvíli, kdy se na něho vrhne 10, 15, 20 dětí, tak nepřišel teda o žádné končetiny, ale byl jemně podupán a stálo to za to. No, ale já bych přišel k té vtipnější části té historky a to je ta, že vlastně v tady tom máte vlastně i zastoupení závodní tým. Ano. Jak se jmenuje přesně? Rychle pro život? Ano, rychle pro život. Rychle pro život. Tam je jeden závodník, který zrovna na téhle akci jezdil. Jmenuje se Marek, nebudu jmenovat. Ano, ano. A Marek vystupoval snajpera dřív, než bylo vůbec vyhlášeno, že jo? Ano, povedlo se mu to rychleji. A byla to celkem náhoda, protože Marek vlastně, já jsem se s ním viděl předevčírem, on mě to říkal na téhle grilovačce, jak se to stalo. A Marek vlastně si potřeboval jako udělat dobře, potřeboval si odskočit. Šel do lesa vlastně, hnedka za ten Adventureland a jen tak náhodou prostě se chtěl vychcat a chcel hnedka vedle toho snajpera. Ano, vykonával potřebu vedle něj. Ten snajper, který byl schovaný pod tím listím a pod tou trávou, říkal, hlavně mě nepohčí. Takže vlastně i pro Marka to musel být celkem zážitek, protože někde prostě si jdeš jako od toho ulevit a vybavne na tebe snajper s puškou. Jakože. Ano, on byl opravdu, že nebyl vidět a Marek to měl jako jen tak, že potom půl dní, kdy vozil ty děti a opravdu jako v tom autě je obrovitánský horko a ty auta se tam střídaly a ty děti stály fronty na to, aby se mohli svést a Marek se vždycky zeptal, bojíš se? A dítě říká ne, říká aspoň jeden z nás. Takže jako zážitek úžasný v tom směru, že tam docházelo i jako k tomu úžasnému kontaktu, tak Marek teda potom našel snajpera jako první. No. Ale no. Bylo to skvělý vlastně v tom, že právě všichni tyhle ty lidi, kteří tam byli, tak vlastně se úžasně spojili v jednu jako velkou partu a zjistili jsme, že těm dětem to můžeme. Tak my jsme se vlastně díky tomu i seznámili spolu, ano, že jo? Ano, přesně. My jsme se tam poznali, ano. No, tam to bylo super. A zjistili Není jsme, vlastně že... i, promiň, i nějak finančně náročný uspořádat takovouhle akci, protože když se to vezme, tak máš tam objednaný auta, který tam prostě driftují, to znamená, že tam se ztratí asi hromada peněz, pak dostat nějaký ty závodní simulátory na to místo, záchranný systém a všechny tady ty složky. Náročný finančně je to hodně, nicméně nám opravdu extrémně pomohli všichni ty, co se tam na tom podíleli, že to každý dělal, když to řeknu otevřeně, pouze za náklady. To znamená, že ty kluci, co tam jezdí těma autama, říkají, my nic opravdu nechcem, my potřebujeme zaplatit jenom ten benzín. Ten dětský den nebo celkově ta nadace nebo ty nadační fondy jsou tu od toho, aby udělali radost. Na druhou stranu nejsme tiskáři peněz a vždycky potřebujeme od někoho pomoc. Nejste, jo? Nejsme, bohužel. Já jsem myslel, že nedaří se nám. Já jsem myslel, že právě tamhle slyšna, kterou ještě jakoby představíme asi, takže právě se věnuje ty tiskárně na ty peníze. Ne, zatím netiskně, ale vlastně dcera mi pomáhá tak, aby to všechno fungovalo. Je jeden z členů týmu a pomáhá. No teď jsem mi to chtěl říct, tak pojďme teda představit. Dominika je vlastně
ty jsi ta hlava, dejme tomu, která vymyslela celou tu ideu ohledně toho nadačního fondu a Dominika vlastně ti to pomohla zrealizovat. Přesně tak, Domča mi to pomáhá zrealizovat, manžel mi to pomáhá, i moje další dvě děti, které mají trpělivost a říkají prostě ano, tak máma může se realizovat a celý ten tým o těch dalších lidech, to není jako jenom o nás dvou, ale já si myslím, že je to vždycky o celém tom týmu. Mě prostě sice někdo to vymyslel, ale já bez těch ostatních skvělých lidí bych tu nebyla. Nebyla bych tu bez podpory rodiny a už vůbec bych tu nebyla, kdyby neřekli, hele mámo, prostě můžeš to udělat. No, no tak jo, tak čemu, ještě bych se teda zeptal, když půjdeme o té rodiny zpátky k tomu nadačnímu fondu, tak čemu ještě se vlastně jako nadační fond věnujete, kromě těch zážitků těm dětem? Co já dám vlastně slovo Domči, aby měla vůbec možnost se projevit. Kromě zážitku dětem, tak vlastně podporujeme azylové domy těma věcnýma předmětama. Hlavně nakupujeme ty potraviny, aby jsme jim aspoň usnadnili trošku ty náklady, které musí vynaložit, protože jak už tady zaznělo, tak i když jste v azylovém domě, tak ten nájem platíte. A není tak jako nízký, je to poměrně, jako kdybyste byli v normálním nájmu. Ale za těch podmínek, jakých jste. Takže podporujeme nákupem, podporujeme hygienou, kterou dostáváme, taky jako darem. Pak tam máme ty dětské domovy, které podporujeme jak těma zážitkama, tak i těma, dejme tomu, hračkama, hlavně na Vánoce, které před chvilkou byly. A i od nás tam zavítal Ježíšek a měl možnost tam přinést nějaký dárky a zase vyčarovat pár úsměvů. A měli jsme už i možnost vlastně spolupracovat s jedním domovem pro důchodce, kde jsme vlastně pomohli, jak to říct, když se zeptáte důchodce, vlastně co chce, tak jejich ano, klid, ale vlastně nejčastější odpověď byla, že by chtěli šťávu, chtěli by ovoce, chtěli by vodu. Nic víc nechtěli. Takže vodu. Vodu, šťávu, ovoce. Jakože oni by chtěli balenou vodu. Ona jim nestačí prostě voda z vodu. Ne, vodu. No, oni to není, že by jim nestačila voda z vodu, ale vždycky je problém, kohokoliv podporujete, tak těm lidem něco chybí. To znamená, že jim třeba chybí u těch důchodců, ne, že by měli špatný zázemí, zrovna tenhle domov důchodců je naprosto skvělý, ale opětovně jsme u toho, že máte nějaký určitý rozpočet od státu a když ten důchodce chce mít svoji prostě lahvičku s vodou, tak je to, že buď si ji musí furt vymejvat a pořád si do toho dolejvat tu vodu, anebo je tady někdo, kdo mu přinese tu obyčejnou lahev s vodou. A je to jeho, je to prostě toho člověka. My to bereme všechno jako naprostou samozřejmost, že no, si vemeš, koupíš si to. To je a strašný nepoměr, že vlastně tady tomu člověku už v tomhle věku vlastně udělá radost jako balená voda pitná a nám udělá radost jako třeba nový auto, že jo? Jo, ten nepoměr je obrovský a my si prostě nevážíme maličkostí. Jsme zahlceni materialismem a jsme zahlceni tím, aby byly peníze, ale oni jako ano, jsou důležitý, bez nich to moc extrémně nejde, na druhou stranu není to úplně všechno. A dneska to člověk jako vnímá trošičku jinak a já čím více setkávám s těma lidma a vidím jako radost z jednoho dárku na Vánoce, opravdu slovy jednoho a vidím jak svoje děti a vidím děti z funkčních rodin, neváží si toho. A ani si toho nevážíme my jako rodiče, protože to všechno bereme jako prostě naprosto normální věc, což v dnešní době není. Asi bych se zeptal teďka na takovou hlubější otázku vlastně, kde nadační fond bere peníze. Kde vy vlastně schaňujete ty věci. Buď teda, jako jestli jsem to pochopil správně, tak vlastně vyměňujete něco za něco, dostáváte ty věcné předměty, jako třeba tu hygienu, drogery a tak dále, ale kde vlastně nadační fond bere na to peníze? Neplatíte to ze svýho? Z části to platíme ze svýho, z části se na tom podílejí vlastně všichni, ten celý ten tým a z části prostě hledáme sponzory. Hledáme firmy, hledáme obyčejní lidi, ona i každá 100 korun nám prostě pomůže. To znamená, že my se snažíme lidem vysvětlit, že je tady trošičku malý nešvar v tom směru, že lidé mají pocit, že když se peníze dají do nadačního fondu nebo do jakýkoliv takovýhle instituce, takže samozřejmě ty peníze se vemou, prvotně
si je rozdělí ty členové toho nadačního fondu, že jo, nakoupí si ty nový auta, jedou na tu dovolenou. A pak si ten člověk řekne, no proč já bych mu měl dávat ty peníze, když prostě si myslím, že to půjde jako do kapsy těch zakladatelů nebo těch členů. Ale ono to není tak. Ono vždycky je to o tom, že a věřím tomu, že to dělá 90% nadačních fondů a institucí v tom směru, že musíte z něčeho žít, musíte z něčeho fungovat, ale vždycky je prvotní to poslání, proč jsme to založili. To znamená, že my nejdřív uděláme radost, nakoupíme, uděláme, ale pak samozřejmě musíte mít nějakou kancelář, musíte mít nějaký telefon, ale nemusíte mít telefon ze zlata. Je to, že základem je rozdělit si správně ty finance a prvotně musí být na první řadě musí být ty, co těm, co chcem pomoct a pak samozřejmě, aby jsme vůbec mohli existovat. Hmm. Takže máme mezi obyčejnými lidmi. Takže je to vaše jako hlavní práce prostě. Vy, když svým, jste způsobem, jakoby, svým způsobem ano. Věnujete se jenom, no nevěnujete se jenom tomuhle, že jo? Teď, nevěnujeme se jenom tomuhle, my se musíme věnovat ještě dalším činnostem, aby jsme se tomuhle mohli věnovat, aby vlastně ty peníze, které my vyděláme a je to jako o celé rodině a o všech lidech v týmu, tak vlastně zatím ještě pořád ty peníze nám dávají ty naši lidi a my. To znamená, pracujeme na to, aby jsme mohli jako udělat dobře tomu nadačnímu fondu, dát mu ty peníze a splnit to, proč jsem to prostě chtěla založit. Takže já jako někdo, kdo by fakt nevěděl, zase znova se k tomu vrátím, co je nadační fond a chtěl bych vám nějakým způsobem pomoct, tak jak to vlastně probíhá, takováhle pomoc od někoho, jako jsem já, kdo je jakoby někdo, kdo nemá zase jako tolik třeba financí jako investor, jako brané jako investor, ale prostě někdo, kdo by chtěl aspoň nějak pomoct, jak se to dá třeba domluvit, jak se dá fungovat takhle. To je poměrně jednoduchý. Nejdřív se asi musí zeptat sám sebe, jak chceš pomoct, buď finančně, nebo jak říkáme, my úplně nechceme dávat tu finanční pomoc, snažíme si ty zážitky hmotně pomoci. Samozřejmě máme transparentní účet, na který je možnost poslat penízky, za který se potom právě tyhle ty, dejme tomu, zážitky dokážou i realizovat, anebo pořádáme taky různé sbírky na sociální sítě, vystavujeme to, co momentálně je k mání, že potřebujeme, já nevím, pro dětský domov, pojede se na tábor, potřebujeme, já nevím, takovéhle věci a ty si můžeš říct, pomůžu, koupíš nám to, předáš to s námi samozřejmě, jenom je to na tobě, jestli si uvidím, řekneš že si prostě peníze nebo hlavně hmotná asi věc. Pro mě jako důležité, abych viděl, že to opravdu tam, kde jsem investoval, že to dáváte, takže je možnost vždycky to vidět. Jo, je tam z naší strany je to i pro nás důležitý, přesně jak říkala dcera. Jedna věc jsou peníze, jsou hrozně důležitý. Na druhou stranu my se snažíme, aby každý člověk, který tam ty peníze vložil, viděl, do čeho je vložil. To znamená, když už nemůže u toho být, tak vlastně my když zařídíme, ať ten tábor, který nás teď čeká v červnu, nebo ten dětský den, tak i ty lidi zveme. Je to na sítích, je to na stránkách. Chceme, aby se přišli podívat, co vlastně za ty jejich peníze jsme pořídili. Ideálně je, když vlastně ten člověk se s náma jako spojí a řekněme rozšíří tu naší rodinu toho nadačního fondu a začne s náma spolupracovat častěji a řekne, dobrý, já nechci dávat peníze, chci mít takovou tu svoji jistotu a řekne, já třeba udělám nákup. A ten nákup půjdu s váma předat do toho dětského domova. A my řekneme výborně, jedeme do dětského domova, do Radkova, že jo, a tam mu to předáme společně. Ten domov je natolik otevřený, že nestane se, že by řekl, my nikoho takového nechcem. Ne, ty přesně víš, do čeho vlastně ty peníze nebo ten nákup, komu to předáváš a je tam ta úzká vazba, že ty děti ti za to poděkujou a víš, že to jde jim. Tak, kdybych chtěl pomoct i jako někdo nebo jinak než finančně a nějakým nákupem, tak vlastně můžu pomoct třeba jako já, když jsem barber, můžu darovat nějaký vouchery a vlastně ty děti například ostříhat. Jo. Takhle se dá pomoct, tak. Nebo jako tady Radek jako kameraman vám může nabídnout třeba, že vám natočí i nějaký video místo tady těch finančních pomocí. Dá se i takhle domluvit určitě, s váma? Určitě, dá se domluvit cokoliv. Pokud vím, tak ty už jsi se domlouval s dětským domovem a už jsi se tak jako upsal jemně ďáblu, že jim pomůžeš v ostříhání, takže ty se na tebe extrémně těší. Ale zase, je to zážitek. Oni jsou nejenom upravený, ale vlastně znova jim dáš ten zážitek, no, že je tam někdo jiný. To samý, my
potřebujeme spoustu věcí. Bohužel v dnešní době je všechno o marketingu a o sítích a tady u těch nesmyslech, kde vlastně lidi jako říkají, je, musíte být vidět a musí to všechno jako fungovat, ale ono se to jako nenatočí ze sluníčka. Takže zase jako profesionální strana, kameramani, fotografové, opětovně ty lidi to dělají pro nás jako z lásky, ale takže pořád Radku, jako... kdyby si neměl co dělat, to máš ty brigáru. Můžeš to rozdělat. Ale pořád je potřebujeme, protože samozřejmě náš tým je maličkatej a není natolik profesionální. A rozvíjíme se. Ten nadační fond vlastně funguje rok a půl. Mm-hmm. A za ten rok a půl už jste dokázali vlastně pomoct docela dost domovům. Zorganizovali jste víc než tady tu jednu velkou akci v té Bělý. Je něco do budoucna, co se ještě bude rozvíjet, třeba co byste chtěli i nějak říct, nehledě na závodní tým, o tom bychom si taky mohli ještě pobavit, co se tak usmíváte. No, těch plánů je... hodně. Těch plánů je hodně, máme to v hlavě hodně. První vlastně, co se nám blíží jako z těch největších akcí, co se týká hlavně dětí, tak chceme uspořádat dětský tábor. Chceme prostě na týden vytáhnout někam do přírody, tam si s nima pohrát, zažít nějaký dobrodružo. Samozřejmě, co se týká auta, tak budou závody, bude všechna tahle ta zábava. A potom, o čem teda jako sníme už delší dobu, tak bychom chtěli trošku semknout auta s módou a chceme uspořádat módní přehlídku, která vlastně by byla za doprovodu těch aut a těch hezkých holek a prostě té módy, protože máme jednu šikovnou takovou návrhářku, která vlastně všechny svý modely maluje ručně, nebo vždycky je tam obrázek, který ona namaluje. Uh-huh. A se kterou jsme si fakt sedli a tohle by bylo něco na, řekněme, tém, jako roční období zima, kde bychom to chtěli jako uspořádat. Tenhle rok ještě. Ještě tenhle rok. Chtěli takže minulý, ale... auta, hezký holky a móda a přehlídky Radku a chlapy. My samozřejmě veškerý tyhle akce, ať namácháči, letní tábor, ať znova velký dětský den v Bělý, i tady tu možnost té módní přehlídky, všechno to bude na našich stránkách, na našich webovkách. A to je pro ty děti zase, všechno primárně. Je to, vždycky je to pro ty děti, pro ty maminky a máme tam dvě úžasné rodiny, malou Ninu a Karolínku. To jsou zase ještě vlastně rodiny, které jsou úplné, jsou finančně zabezpečené do určité míry. Tyhle ty dvě holčičky, každá vlastně z jiné rodiny, jsou nějakým způsobem postižené. Něco se jim stalo, ať spinální atrofie, nebo špatně vedený. Co je spinální atrofie? Spinální atrofie, onemocnění, a teď nejsem úplně zdravotník, abych to řekla správně. No, jsi ukazoval vlastně svůj průkaz, takže... Dostal jsem od tebe lachtánka na dýchání, na průdušky. Ano, ale nejsem profík, ale když to řeknu v jednoduchosti, je to onemocnění svalové, které vlastně postupně ochabuje svalstvo, postupně vlastně ty dětičky jsou, že nefungují jim ručičky, nefungují jim nožičky, špatně políkají, musí mít vlastně zavedený, aby vůbec mohli dýchat, aby mohli trávit a vlastně do budoucna tam je strašně nejistá prognóza toho, co se děje. Chodí kolik je těm dětem? V jakém věku se tato nemoc vlastně projeví? Ve 3-4 týdnech, ve 3-4 měsících. Takhle, je to prostě maličký. Naštěstí v dnešní době díky dvou případům Maxika Olivera konečně je tady možnost si nechat vlastně v těhotenství udělat test tady na tu nemoc, kdy ta maminka pak má právo, nebo ta rodina má právo rozhodnout se, zda takovéhle miminko bude mít nebo ne. A to onemocnění se extrémně závažný, je velmi nejistá prognóza. Ty dětičky jsou postižený jakýmkoliv způsobem, ale jsou. A jediná možnost je vlastně velmi drahý lék, který teda konečně pojišťovna hradí. Bavíme se skoro o 50 milionech, kdy vlastně ten lék... Na jakou dobu? To je jednorázový. To je jednorázový lék, který vlastně zastaví tu nemoc v té určité fázi, ve které se projevila. A pak třeba, když je to zastavené v té správné fázi, tak to děťátko za pomoci může se třeba postavit, má možnost při chodítku dojít na toaletu. Když se to nepodchytí včas, nebo je tam jakýkoliv jiný důvod, tak to děťátko zůstává na vozíku. V životě se nepostaví a ani ten věk není extrémně vysoký, který se dožívají. Takže to je třeba jedna vlastně. Kolik se bavíme? Kolik 20 let, 25 let, taky 10, to nikdo neví. Tam prostě bohužel nikdo nedokáže říct. Co to je za lék vlastně, když to je, teď jsem to pochopila, kdyby to byla jedna podlulka, která
zafunguje a buď zafunguje. Řekněme skoro jedna injekce, není to úplně, jak říkám, nejsem profesionál, ale řekněme skoro jedna injekce, která vlastně zastaví pokračování téhle šílené nemoci. Takže ona dá tu možnost, že to tam, kde se to rozvinulo a zavčasu se to podalo, ten věk musí být taky dostatečně brzký, nemůže to dostat desetiletý dítě. Ale zase to nemůže dostat úplně asi dvoutýdenní miminko, ne? Nebo... Myslím si, že ne, tam dokonce ani takhle rychle se ta nemoc jakoby neprojeví. Jo? A druhá rodina je, kdy vlastně byl špatně vedený porod a holčička prostě byla přidušená a dneska je bohužel postižená, má tam, pokud vím správně, epilepsii a zase rodina si nevybírala. Rodina čekala zdravý miminko, těšili se na zdravý miminko a při špatně vedeném porodu se tohle pokazilo na bázi vlastně pochybení lékařů. A co to znamená? Přidusili holčičku. Byla bez kyslíku v bříšku a vlastně musela se rozdýchávat babyvakem a bylo to na hranici toho, že říkali, nevíme, jestli přežije. Ta Karolinka je obrovská bojovnice, takže přežila. To věnování té rodiny se jí je prostě obrovský. Je to 24-hodinová péče. Ty rodiče nemají šanci si odjet na dovolenou, jít na nákup, nechat tam to miminko. A moc se mi líbí jejich názor a je úžasný. Tyhle rodiny nepotřebují peníze na to, aby vůbec jako měli dítě. Oni ho chtěli. Oni potřebují peníze na to, aby to dítě dostalo veškerou tu rehabilitaci, tu péči na to, že vlastně nemůžeš mít obyčejný sportovní auto, protože víš, že to děťátko s tím vozíkem tam nedojede. Nedostane se do toho auta. Že potřebuješ, když jedeš na rehabilitace, o 10 tašek víc, protože víš, že to dítě potřebuje plenky, potřebuje podložky, potřebuje prostě spoustu léků, potřebuje ten vozíček, potřebuješ větší auto, potřebuješ vůbec vozíček na takovýhle malý dítě, což je dneska jako poměrně dost zajímavý, že vlastně ty děťátka můžou mít třeba jenom od 2 let vozík. Zase tohle všechno stojí peníze. A my těm rodinám se pokoušíme nějakým způsobem pomoct, aby věděli, že tu nejsou sami, a aby vlastně ve chvíli, kdy tuhle tu pomoc potřebují, tak aby jsme měli možnost semknout ty naše kamarády, ty sponzory a tu veřejnost a aby vlastně tohle tu šanci dostali. Takže naším největším cílem do budoucna je spojit generace a spojit vůbec myšlení lidí, aby se na to začali dívat jinak. Příkladem je, dítě z dětského domova nemá rodinu, ale máma z azyláku nemá sílu vlastně se dostat znova na vlastní nohy a mohlo by jí pomoct, že to dítě z toho děcáku jí odvypráví ten příběh, proč se tam dostalo a vlastně ona tu sílu dostane. Ve chvíli, kdy je to důchodce, který jako za mě pořád ani v 80 letech ten život nekončí, ale když se dostaneš do důchodňáku, tak vlastně všichni výborně, tak seš staré a končíš a prostě... Ale přitom máš spoustu myšlenek, spoustu zážitků za celý svůj život, který můžeš předat. Máš spoustu vědomostí, u něco umíš a můžeš to předat. Jak tomu dítěti z toho děcáku, tak to můžeš předat tý mámě z toho azyláku a i třeba tý rodině těch postižených holčiček. To spojení, vlastně vůbec ta slušnost vůči generaci tady jako dneska chybí. A chybí tady i podvědomí toho, že ty lidi nejsou špatní, ať jsou z azyláku, ať jsou z děcáku, nebo jsou starý. Každý z nás udělal v životě strašně moc chyb. Jako, myslím si, že tu je málo kdo může říct, že se není něco, co by udělali špatně. Ale každý z nás má právo, nebo dostal právo, možnost to změnit. A buď se toho chytnou a udělají to, anebo si lidi jenom stěžují a říkají, že je to těžký, ale vlastně dělají minimum pro to, aby to změnili. No, máme takového známého i společného. Ano, máme takového. A může být člověk sebe víc postižený, může být osamělej, může být to největší zlobidlo na světě, ale když řekne ano, stalo se, ale jsem tu teď od toho, abych to změnil a pomohl jsem i ostatním, ale sám sobě v prvopočátku a musí změnit tu myšlenku, tak vlastně tu šanci dostane. Ale když nechce, tak ji nedostane. Ale zase starý člověk nemá šanci říct jsem tu a pojďte všichni si ze mě sedněte na zadek. Řekneš, je starý a vlastně co? Ale on je starý, ale je strašně důležitý. Což si hrozně málo z nás lidí uvědomuje, že každý člověk je jako tady důležitý. Ať je to mimino, anebo je to člověk před smrtí. Všichni jsou důležitý. A všichni jsou osobnosti, podle mýho. No. Hezký, no. Depresivnější téma to bylo s těma dětma teda. Ale je potřeba, aby to lidi prostě slyšeli. Přesně. Ne, jako já si myslím, že
furt, jako měli jsme tady podcasty, které byly jakoby na takový vtipný bázi, tohle je zase něco jiného a myslím si, že i lidi by to měli slyšet prostě, co se vlastně děje a jak můžou i pomoct nejenom jako dělání věci pro sebe, ale zároveň můžeš něco i udělat pro někoho jiného a tady u vás prostě je i možnost vidět, že co pro toho někoho uděláš, že máš i ten výsledek, že tam můžeš jet vlastně, kdybych vám prostě dal třeba plácnu 10 voucherů na stříhání, tak můžu jít s váma do toho domova rozdat to osobně těm dětem a vidět ten tu jejich radost, to je hezký. No, já bych se dostal asi k té poslední otázce. Nějaký další projekty s toho, s tím nadačním fondem ve spolupráci ještě s někým máte třeba? Máme připraveno vlastně, řekněme, projekty z Brut Racing. Máme, vždycky se to týká aut. Zjistili jsme, že opravdu... Zjistili jsme stejně jako motorkáři, stejně jako, řekněme, autíčkáři, všichni mají prostě srdce. No, tím neříkám, že... Motorkáři moc ne, no, auta se tady řeší. Ale řekněme, že tím nechci urazit vůbec nikoho jako jednotku, ale ve chvíli, kdy je lidí víc, tak vlastně oni se semknou a za nás musím říct, že autíčkáři a celkově jak drift divize, rally, okruhy a řekněme další tyhle ty lidi, tak prostě to srdce mají na tom správním místě. Takže nám pomáhají, aby ono to takže nejenom kvůli zvláště. Tomu, že to je vlastně sport, který vám se líbí, ale spíš kvůli tomu, že ty lidi tam jsou fajn. Za prvý ty lidi jsou fajn prostě. A za druhý my se snažíme oslovit mladý lidi, protože vždycky na vás na nadační fond koukne někdo starší, někdo, kdo už si řekne, tak jo, chápu vlastně, proč to mám udělat, mám rodinu, mám něco za sebou, ale my chceme oslovit ty mladý lidi. A teď jako, co si budeme povídat, přijít a říct, já jsem nadační fond a pojďte pomáhat dětem z děcáku, tak se každý zarazí a no dobrý, tak jako ne. Takže my se snažíme najít nějakou společnou cestu a dneska ty mladí prostě baví auta. Tak jako je bavili před 10 lety, budou je bavit za 10 let. Mladí lidi baví auta, tak si říkáme, že vlastně najít nějakou cestu, jak se dostat k mladým lidem a říct jim, nemusíte se bát, nemusíte dávat peníze, můžete dát jenom opravdu to, že tu jste s náma. Tak vlastně to je důvod, proč jsme si vůbec jako zařídili, řekněme, tým rychlostní nebo závodní. Není to, že se jako chceme povozit a máme z toho hroznou srandu, ale je to, aby jsme tu osvětu dostali trošku dál i mezi tady ty, že to nejsou nafoukaný lidi v leštěnkách, který prostě nemají nic jiného v hlavě, než vymazlit si autíčko a zajet si, že jo, nějaký dobrý drift a ukázat, že mi to hezky svítí, ale že ty lidi fakt u toho myslej. Jo, že když jim řekneš, svezmi to dítě, tak oni řeknou, OK, jsem tu od toho, prostě dám tam to dítě z děcáku a vůbec se nebudu stydět za to, že jsem ho svezl. Tak vás napadlo si založit ten závodní tým, jako kde vůbec vznikla myšlenka závodní tým, ne jako svíst pár dětí na volném prostranství, ale udělat závodní tým, koupit auto a vzít někoho, kdo s tím autem bude jezdit, kde to jako tak zrovna vzniklo. Zrovna to, kdo s ním bude jezdit, tak to bylo tak trošku jasný, protože náš teďka to úplně zbožňuje. Jo, to si bude adrenalin, k životu patří, bez něj jako moc lidí nedokáže být. Každý potřebuje někdy zvýšit tu hladinku toho napětí, toho vzrušení a u nás to nebylo ani jinak. Myslím si, že i ta myšlenka toho jako spojit tu rychlost a jakoby tohle, ten závodní tým s nadačním fondem, to se jen tak nevidí, že to je jakoby něco jedinečného, což jako o co jsme jako hlavně usilovali, aby jsme nebyli stejní tak jako ostatní. Ale vzniklo to hlavně kvůli tomu, že jsme už v tom tak nějak jako byli zapečený, hlavně kvůli jakoby té rodině, kvůli tomu, že už jsme si s tím jako nějak trošku začali mimo nadaci. Mimo nadaci. Ale takže táta, jakoby, a ty jsi tomu rozuměl prostě. Jo, ta, jako věděl, do čeho jdete, nežli jste úplně slepě po tom, že jste koupili nějaký random auto, ale už jste jako trošku... Ono to hlavně vzniklo na té bělý, na tom dětském dnu, kdy večer jako všichni vyřízený a fakt se to jako povedlo a informace od pana ředitele, děti odmítají spát, protože diskutují prostě o těch autech, tak jsme říkali, hele, skvělý, jako jsou tady 3-4 auta, a prostě pořád máme pocit, že to chybí. Tak jsme říkali, no tak jako proč my máme koukat a proč nemáme udělat jako něco i my. No takže jsme říkali, výborně, no tak prostě oznámili jsme Brut Racing, že jako Pavlovi, hele, co kdyby jsme jako to dali dohromady? A on říká, no výborně, tak to teď nebudeme řešit. A druhý kamarád Martin říká, hele, tak za mnou přijď někdy jindy, ty jsi se zase zbláznila. A říkám, ne, prostě pojďme udělat hned.
Takže měsíc na to už jako jsme řešili výborně, takže už jdeme opravdu na věc, já odmítám na něco čekat. Takže jsme prostě se rozhodli, pořídilo se úplně obyčejný, starý, strašně ošklivý auto. Tak to už jsme měli, že jo, to byl takový člen jako rodiny. Ale oblůda stará E46. Ale snažíme jako není úplně starý to auto zase, jo? No, řekněme, že je starší, ale ten proč, tak je vlastně, že jsme si říkali, když už někde jsme, jako na Dace, a mluvíme o tom, že tu jsme, tak prostě bychom taky měli přispět nějakým tím dílem, protože vy jako řidiči jste naprosto skvělí a my jsme si říkali, proč bychom jako měli zůstat opodál a jenom mluvit o tom, jak pomáháme, proč prostě ještě jako do toho trošku víc se nezainteresovat a říct výborně, tak tu jsme a taky proto něco uděláme. Začlenit se, prostě přidat se k vám, takže jste si našli... zažívat to společně. Jo. Našli jsme si oběti mezi driftařema, mezi relím a mezi okruhářema a řekali jsme tu a teď nám pojďte pomoct, my vůbec nevíme, co se děje. Jak jste se s tím autem, který je teda naprosto starý, dostali na okruh, kde vás teda vzali vůbec a kdo do toho auta vlastně sednul, jakoby. Jak jste sehnali i řidiče a i vlastně ten okruh. Teď víš moc dobře, úplně... No já to chci říct, jako to, abyste lidi viděli, jak se to dá třeba to... Naprosto normální stav, kdy vlastně auto se teda, nebo už mělo nějaký úpravy na to, aby teda na ten okruh mělo, že jo, aby to vůbec udrželo, ty bezpečnostní, ano. Třeba kvalitní brzdy. Přesně, a kvalitní brzdy, to bylo to důležité. A vlastně zjistili jsme, protože manžel tohle má rád a tak nějak ví, co se kde děje, to znamená, že zjistili jsme, že je závod 4-hodinový na mostě, kde pořadatel říká, splňujete to, co máte, a my jsme takhle oznámili našim řidičům, hele, co kdyby jsme jako zajeli 4-hodinový rychlostní závod, ať je nějaká sranda, tak jste se jako spojili a udělala se hrozná sranda v tom směru, že vedle v depu říkali, vám to fakt jede a vy jste skvělí, a my jsme říkali, výborně, my už 3 kola nemáme brzdy, ale jede nám to báječně. A 4. je, vám to nějak hoří. A jako měli jsme připraveno, že jedeme pro tu bednu, pro to číslo, a čekali jsme a na toho Dominika, který v tom autě fakt jako podává skvělý výkony, a říkali jsme si, to nikde... Všichni všude už skončili a on pořád nikde. A my pořád čekali s tím videem a říkali jsme si, už ty děcka budou mít radost, jak jim to ukážem, a Dominik nikde. A pak jsme teda zjistili, že Dominik jede, ale nemá brzdy. Takže vlastně auto prostě jako nesplnilo. Na druhou stranu jsme neskončili úplně poslední a zjistili jsme, že je to obrovská sranda a že vlastně i část těch videí, které těm dětskám ukazujeme, tak oni nemusí být přímo u toho. Ale už jenom to, že jim to ukazujeme a říkáme jim ty zážitky, když vlastně jsme potom na těch motokárách a kdekoliv s nima, tak jenom to vyprávnění je pro ně prostě úplně skvělý. Říkají, kdy tohle uvidíme, a my říkáme, jo, prostě že připravíme. Takový film, přesně. Takový short movie, jako by pro ně, a budete jim to ukazovat, jak kdyby prezentovat, jo. Jako takový after movie. No, k těm závodům vlastně, když jste to teda začali jezdit pro srandu, tak ve finále byl druhý závod, kde se vám jako týmu dost zadařilo, že to nebylo vlastně jenom pro srandu a nebyli jste poslední, předposlední, ale tam byla vlastně to číslo mezi tabulce, což ve srovnání s těma ostatníma týmama, který do toho šli jako třeba trošku tvrdě a připraveně úplně jinak, tak jste prostě stejně předjeli, že jo? Což je super. Jo, ty časy, co si všimnul i pan pořadatel, pan Bárta, ty časy se prostě u vás všech brutálně zlepšily a bylo vidět, že opravdu jako už nejsme úplně ty nýmandi, který mají jenom to auto a nějakou nadaci, ale že si nás ty lidi můžou všimnout vlastně i z těch ostatních dep, že ty řidiči prostě jsou na stejný úrovni. My jsme k tomu ještě přijali vlastně slepýho řidiče, slepýho banditu, kdy vlastně se snažíme, a zase je to takový náš obrovský cíl. Slepej týpek bude závodit v autě, nevidí na metr. Ano, on je od narození slepej, což nádherně zapadá zase do našeho konceptu, že se dá v životě docílit úplně všeho, co si člověk přeje, jenom musí chtít. I když mu to veškerá vlastně fyzická vlastnost zakazuje ano, závodit celkově v autě. Příroda to zakazuje a říká, tohle není možný, tak on vlastně úplně jako přerušil vůbec ty možnosti té přírody a říká, ne, já už jsem vlastně jakoby udělal rychlostní závod na Slovakering a říká, řídil se motorku, fakt nevidí na krok, ale prostě ten člověk to chtěl. Ten člověk se s náma dal dohromady a říká, bude dělat osvětu dětem, vysvětluje jim, že vlastně za prvý může každý udělat to, co chce,
jenom musí chtít, může docílit toho, čeho chce, jenom musí chtít. Ten Petr bude skvělý motivátor, bude asi úžasný pro děti, že... A hlavně jim vysvětluje ale i bezpečnost. On jako slepej vlastně je extrémně závislý na svým navigátorovi. A on vidí, ano, jak on říká, já vidím, co je zapotřebí, kouknu a vidím. Takže vlastně i tohodle člena, pomalinku se ta nadace nebo ten nadační fond rozvíjí a ty členové se k nám nabalují, ale každý tam má svůj úkol a každý vlastně je obrovským přínosem. Ať vy jako řidiči, protože to je prostě úžasné spojení a znova komunikace s dětma je prostě, to sám zažil, ty děti jsou z tebe vyřízený a chtějí se fotit, chtějí diskutovat, tak všichni, každý ten člen, který tam je, tak prostě má ten důležitý úkol. A není to jenom o dětech, je to prostě o rozvíjení toho nadačního fondu. No, tak super. Tak já doufám, že se vám jako nadačnímu fondu bude dařit, že vám i vlastně tady ten podcast přinese nějaké další možnosti a i nějaký další třeba i lidi, kteří by chtěli nějak pomoct. Nadační fond pro život vlastně najdete na Instagramu, tady hodíme odkaz i dolů, Radek tady všechno naháže a můžete se na to podívat. Takže to byla Petra, to byla Dominika a Nadační fond pro život. Děkujem. Dík za sledování podcastu. Nový díly vycházejí každou druhou středu v 18.00.